kdy se stalo, že zvíře zachrání život. A to jak doslova, tak i tím, že tu pro nás jen je. Stačí pohled do těch zvířecích očí a veškeré brable tím aspoň na chvíli skončí. Jen tak na oko, aby nešlo vidět, to je třeba vada puk kurlu. Jak si jen troška tak už viděl, co to slyším, co to vidím, na to já zaútočím. I když on je myš a já dočka, přichází tady má prohra. To já vím, že 1-0, odchází si s pevným krokem kříč. Ty jsi v kleci a já